Dobrý den, přátelé. Protože jsme přežili další víkend, je tu pondělí, první srpnové pondělí, sedmého. V tento den mají svátek Lady, ale také Arabely, Dony, Donátové a Donáty a Kajetánové. A tento den má svátek i Iboja. Jak bývá zvykem, budeme se věnovat jménu toho dne nejhlavnějšímu a dnes je jím Lada. Lada je slovanské ženské jméno nejasného významu. Může být odvozeno ze slova lad, tedy pořádek, staročeského lada, dívka nebo pana, anebo srbochorvatského lada, tedy manželka. Lada je též slovanská bohyně, družka Peruna. V pohanském bájesloví se taky jmenovala bohyně krásy, lásky a manželství. Podobně znějící slova s podobným významem lze nalézt i v dalších jazycích, a to nejen slovanských. Když se podíváme do posledních statistik, tak jméno Lada u nás nosí 5874 osob. Jde tedy o 113. nejčastější ženské jméno v České republice. Pokud se ale uvažují ženská i mužská jména dohromady, pak je na 194. místě. Tady si dovolím takovou malou poznámku. Ženské jméno Lada, prosím, nezaměňovat se značkou automobilů Lada z ruské automobilky a bývalou českou značkou pro šicí stroje ze Soběslavy. No a máme tu takové malé historické okénko. V roce 1714 v průběhu severní války ruská flota porazila švédské loďstvo v bitvě u Gangutu. V roce 1819 v boji o nezávislost armáda Simona Bolívara zvítězila nad vojskem španělských royalistů v bitvě u Bojká. Bolívar vyhlásil nový stát Velká Kolumbie, který zaujímá prakticky celý sever Jižní Ameriky. V roce 1872 byl donucen opustit Prahu a odstěhoval se do Drážďan usvědčený donašeč a policejní spolupracovník Karel Sabina, mimo jiné autor Liberta pro dané nevěsty. Jak národně symptomatické. Národní opera, které napsal Liberto Udavač. Na druhou stranu, kdo ví, jak by se zachoval každý jeden z nás, kdyby se dostal do Sabinovy situace. V roce 1899 se narodil filmový a divadelní herec, režisér, skladatel, dramaturg a zpěvák a idol mnoha žen Oldřich Nový. V roce 1942 v průběhu druhé světové války se na Guadalcanalu na Šalamounových ostrovech vylodili americké síly a obsadili letiště, které tu pracně vybudovali Japonci. Začíná bitva o Guadalcanal, která skončila 7. února 1943 vítězstvím Spojených států, v níž zahynulo na 24 000 Japonců a 1600 Američanů. A o rok později, v roce 1943, zahájila rudá armáda útok na Smolensk. Byla to operace Suvorov při níž Ruda armáda obsadila a osvobodila Belgorod. V roce 1945 byl do Prahy tajně z amerického zajetí převezen bývalý státní minister pro protektorát K.H. Frank. Jeho převoz byl oznámen tajnou šifrou v rozhlasovém vysílání Rádia Luxemburg. Národní soud je 21. května 1946 odsoudil k trestu smrti. Rozsudek byl vykonán v pankrátské věznici následujícího dne. V roce 1961 sovětský kosmonaut German Titov byl na palubě Vostoku druhým sovětem ve vesmíru a prvním člověkem, který stávil v kosmu více než den. Za 25,5 hodiny obletěl Zemi sedmnáctkrát. No a je tu rok 2002, to začala nejničivější povodeň v novodobých českých dějinách. A je tu rok 2008, který znamená počátek rusko-gruzínské války. Gruzie obsadila svým vojskem nově vyhlášenou republiku Jižní Osety, která je podporována Ruskem. A v roce 2010 na severu Čech přišla další z ničivých povodní. Tím raději malé historické okénko uzavřu a jen přidám, protože dnes nemám žádnou pranostiku, teplotní rekordy obsané z chytrých knih v pražském Klementínu. Pouhých 7,1 stupně Celzia tam naměřili v roce 1987. Za to rok 2015 byl výživný. To teplota vylezla až na 36,3 stupně Celzia. Jsme na konci úvodu a monitor se vydává do mediálního prostoru. Hned na začátku použijeme Zero Hatch prostřednictvím CZ24 News. Na Fauciho bylo podáno trestní oznámení za lhaní pod přísahou. Spojené státy. To, o čem se zatím jen hovořilo, se stává realitou. Na Fauciho bylo v souvislosti s jeho lhaním pod přísahou podáno trestní oznámení. Jedná se o zjištění, že se Fauci mimo jiné podílel na celosvětově šířené lži o původu COVID-19 a snažil se i před kongresem utajit fakt, že vydal i ostatním příkaz k mlčení jak stran původu viru, tak i ohledně financování vuchanské laboratoře Fauciho NIH. Fauci, ve skutečnosti autor mainstreamem šířené pohádky o Netopírovi, později Luskounovi, kterého snědl Číňan, se tak nyní snad konečně dočká soudu. Jak dalece však může jít o soud spravedlivý, se můžeme jen dohadovat. Systém samozřejmě stojí za ním a ne za pravdou. Senátor Rand Paul podal trestní oznámení ministerstvu spravedlnosti a tvrdí, že Anthony Fauci lhal, když byl pod přísahou ohledně výzkumu zisku funkce ve Wuchanu, který byl financován Fauciho NIH. Palu přeposlal kopie e-mailových výměn z roku 2020, které ukazují, že Fauci potvrzuje, že věděl, že vědci z univerzity ve Wuchanu pracují na experimentech se ziskem funkce. E-mail, který Fauci poslal tehdejšímu generálnímu inspektorovi Ministerstva zdravotnictví a sociálních služeb Garetu Grisbymu, cituje rozhovor, který měl Fauci s vysoce důvěrnými vědci, kteří byli znepokojeni skutečností, že při prohlížení sekvencí několika izolátů NCOV byly ve věru mutace, které by byly velmi neobvyklé, aby se přirozeně vyvinuli u netopírů a že existuje podezření, že tato mutace byla vložena záměrně. Po dlouhé diskuzi někteří věci cítili tuto možnost silněji, ale dva jiní to cítili jinak. Cítili, že je zcela možné, že se to mohlo vyvinout přirozeně, i když tyto mutace nebyly nikdy předtím pozorovány u netopířího viru, napsal Fauci. Důvody pro každou stranu sporu jsou příliš komplikované na to, aby vás obtěžovali, napsal dále Fauci. Senátor opakovaně slíbil, že odhalí Fauciho roli při zakrývání původu covidu. Minulý týden se Paul také zaměřil na několik virologů, kteří zjevně souhlasili s tím, že hledání důkazů týkajících se úniku z koronavirové laboratoře ve Wuhanu by způsobilo příliš mnoho problémů s Čínou, a že by bylo lepší tuto představu okamžitě zavehnout. Za hypoté, tak byl vymyšlen onen příběh o Netopírovi, kterému ovšem stále ještě hodně lidí věří jen proto, že jej šířil věčně prohaný mainstream. A je tu Rustrat a Jelena Panina. Terium v globálního jihu nad západem. Čína vysvětlila smysl účasti na samitu v Džidě. Bez Ruska, které na summit nebylo pozváno, je zřejmě nemožné najít řešení konfliktu. V sobotu zahájený dvoudenní summit v Džidě o konfliktu na Ukrajině zůstává do značné míry neznámým fenoménem. Je jasné, že bez Ruska, které na summit nebylo pozváno, je prostě nemožné najít řešení konfliktu. Proč je tedy tento summit svolán? Cílem akce ukázat vliv zemí globálního jihu. V každém případě tak samit vidí Čína, jejíž delegace obsadí v džidě jedno z nejdůležitějších míst. Deník Global Times mluvčí komunistické strany Číny vidí v této události především vzestup globálního jihu a přerozdělení rovnováhy sil na planetě. Mnoho zemí nepodlehlo tlaku Spojených států a k sankcím proti Rusku se nepřipojilo, píše deník. To znamená začátek ústupu zemí globálního jihu z kontroly velmocí. Jich se obecně domnívá, že válka na Ukrajině je strategickou konfrontací mezi Ruskem a Západem a je přesvědčen, že ukrajinskou otázku nelze vyřešit na bitevním poli. Rozvojové země jsou nevinnými oběťmi konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou, uvedly čínské noviny. Jsou to jednostranné sankce uvalené na Rusko západem v čele se Spojenými státy, které vedly k vážné hospodářské katastrofě, zdůrazňuje Global Times. Protiruské sankce jsou v rozporu se zájmy zemí globálního jihu a proto je nutné najít jiné řešení ukrajinské krize, než jsou západní možnosti. Rozvojové země dnes mohou zvýšit politický tlak na Západ, aby mu zabránili v udržení jeho unipolární hegemonie, dodává Global Times. Zájem Číny o účast na samitu v Saudské Arábii je tedy vysvětlován prismatem vytvoření a upevnění nového mocenského centra, které by bylo schopno vyvíjet politický tlak na Západ a Spojené státy. A co přesně bude výsledkem samitu konkrétně v ukrajinské otázce, je již druhotné. Ukrajina se opět ukazuje jako pouhý nástroj, tentokrát pro globální jich. Nyní si dáme komentář Štěpána Chába, tak jak jej napsal pro krajské listy. Na válku na Ukrajině hledíme skrze traumata roku 68. Chtělo by to trochu odstup. Zkusme na moment vylétnout v myšlenkách na orbitu planety a podívat se na dění z trochu větší dálky. Ne pouze přes brýle promarněného roku 1968 nebo přes rozstřílená těla ukrajinských i ruských vojáků. Výše zmíněné budí emoce vyvolává oprávněný vztek až nenávist. Pohled z dálky, z odstupu, bez zapojení emocí dává k přemýšlení zajímavý obraz. Pohled odtud je plný emocí a tedy slepoty. A jak známo politika, obzvláště ta manipulativní, ráda pracuje s emocemi. Začněme uskupením BRICS, tedy uskupením zakládajících států Brazílie, Ruska, Indie, Číny a Jihoafrické republiky, které se ekonomicky vymezuje proti západním strukturám. Nynější nejžavějším cílem uskupení je tzv. dedolarizace mezinárodního obchodu, tedy oslabení amerického dolaru jako hlavní měny při mezinárodních obchodech. Používání dolaru se nyní ve světě pohybuje okolo 85 veškerého obchodu, a USA tedy mají dohled nad nákupy a vlastně i cenotvorbou. S dolarem obchodují i zakládající země BRICS, protože je k tomu měnové nastavení vlastně nutí. Nemají jinou možnost, dolar má ve světě prakticky monopol. To dokládá i snaha vybudovat před osmi lety v rámci BRICS mezinárodní rozvojovou banku, která by financovala rozvoj, byla zárukou pro společné projekty, půjčovala na ně. Její činnost prakticky zamrzla, protože jí došly dolary. Ať se chtěla vůči dolaru postavit, dojela na to, že trh byl příliš monopolní a bez dolaru vlastně nemohla fungovat. Založení takové banky by se dalo nazvat obdobou předčasné ejakulace, abych sklouzl k nevhodnému příměru. Procesy dedolarizace nebyly vybudované, nebyly připravené na spolupracující státy, diplomacie BRICS v tomto případě selhávala, ale už se stavěla banka. V Jihoafrické republice má letos proběhnout klíčový summit uskupení BRICS – na něm se má vedle možného připojení několika dalších zemí probírat i vznik nové měny uskupení, která půjde obchodovat na mezinárodním trhu. Další snaha zmenšit monopol dolaru? Naprosto očividná. Je to zajímavá přetahovaná už jen proto, že země západu nyní produkují kolem 30% světového HDP a země uskupení BRICS letos poprvé západ předčili, přičemž je ve výhledu, že do roku 2030 by ten rozdíl měl být markantnější ve prospěch zemí BRICS. Přiznejme si, že náš trh brzděný nekonečným počtem omezení a regulací už je jisté známky vyšeptalosti. Na rozdíl od východních ekonomik, které hledí do budoucnosti až nezřízeným optimismem. A to je, mám ten pocit, hlavní důvod řevnivosti mezi těmito dvěma světy na jedné planetě. Málo kdo by se rád a dobrovolně vzdával velmi výnosného monopolu, jaký si užívají USA. Ať se válčí na Ukrajině, umírají jak ruští, tak ukrajinští vojáci, ale i ukrajinští civilisté a jejich země je pod soustředěným útokem, je dobré vidět, že jako hlavní tahoun myšlenky i realizace dedolarizace je, a bylo dlouhé roky Rusko, které se chtělo z této pro něj potupné pozice vymanit. A z toho opět z pohledu z orbity planety lze vyvodit, že válka na Ukrajině je prostě jen bitva větší války o dominanci nad ekonomikou mezinárodního obchodu a není nikterak od věci s pohledem upřeným na světové dění z orbity planety a bez zaujatosti vidět i tuto měnovou válku, která je mnohem, mnohem nebezpečnější než ta na Ukrajině a rukojmí nebere ani jedna strana. I tady jde se zájmem sledovat probíhající pnutí kolem ostrova Taiwan. Americký prezident i přes ekonomické otřesy jak v USA, tak i v EU přes neskutečnou vojenskou i finanční podporu Ukrajiny od 24. ledna 2022 do 31. května 2023 76,8 miliard dolarů. Oznámil, že USA Tajvanu poskytnou 7,5 miliardy dolarů na vojenskou pomoc, a to i když mu takové rozhazování ze státního rozpočtu může citelně ublížit to znamená demokratické straně prohrát prezidentské volby. U této v uvozovkách pomoci jde vidět, že USA svou úlohu držitele monopolu berou velmi vážně. A klidně rozjedou válku na dvou frontách, na té ruské i na té čínské, protože protivník se musí oslabit a vyřadit ze hry. Nejde o Ukrajinu, ani o Tajvan. Pohled z orbity ukazuje spíš to, že jde o světovou dominanci. Krom jiného podobnou podporu poskytovali USA Ukrajině ještě dlouho před započetím horké fáze války. Vojenská pomoc Ukrajinu připravovala na válku. Je možné, že vojenská pomoc Tajvanu připravuje Tajvan na válku s Čínou? Otázka zcela na místě. Smutně komická je představa, kdyby Mexiko, jižní soused USA a jeho věčný otloukánek a předzahrádka vstoupilo do uskupení BRICS, a o takové otázce se debatuje. Minimálně o zapojení Mexika do ekonomické provázanosti BRICS. Předpokládám, že už jen při jednání o vstupu by západní světová média začaly plnit zprávy o tom, že Mexiko propadlo nedemokratickému, snad až tyranskému režimu a že je potřeba je z takových nemravností za použití vojenské pomoci vyléčit. Ty zprávy by zaplnili média intenzivněji, než jak to dokázal COVID. S pohledem upřeným na planetu z orbity vášně zmizí a zůstane jen holá realita a nezaujatý pohled. A až na orbitu prosvítá, že jsme v daleko větší válce, než o které se dá číst v médiích a kterou nám naše vláda v děsivě emotivních projevech ukazuje a po svém vysvětluje. Neříkám, která cesta je správná a na které straně stát. Protože je to souboj cynických velmocí, jichž my, stejně jako Ukrajina nebo Tajvan, můžeme být jedině obětí. Někteří do sebe nechávají střílet, někteří se na to chystají, jiní krvácejí zatím jen ekonomicky. Ale žádnou hru na hodné a zlé v tom najít opravdu nejde. Minulý týden jsem tu měl příspěvek Jana Kambela Nepřilévám benzín do ohně, ale dnes na něj navážeme. V posledním příspěvku jsem naznačil několik důvodů, proč bychom se měli věnovat jiným realitám a pravdám než těm, které jsou nám nabízeny politicky korektními médii. Zmínil jsem se krátkým citátem o interview naší pravdě. Zveřejněno bylo ve čtvrtek 3. srpna vtištěné a příští týden v elektronické formě i na webu Institutu České Levice. Nepřilevám benzín do ohně ale. Interview naší pravdě a dnešní příspěvek tvoří trojici, která předstupuje nikým neplacenou, jako vždy, nápovědu nepoučitelným. Základní chybou politického a vojenského vedení západu po rozpadu Sovětského svazu bylo podcenění ruské mentality. Za existence Sovětského svazu se přistupovalo k problému jeho rozpadu a oslabení ve velkém měřítku, studiem země se zabývaly celé instituty a výsledek byl ohromující. Sovětský svaz se rozpadl, USA vyhráli studenou válku. Šance na získání přírodních zdrojů se staly oslepujícími. Euforie z geopolitického úspěchu představuje příčinu ztráty ostražitosti. Západ se mnohem méně začal zabývat procesy v Rusku, byl si jist, že Rusko nikam nepůjde, že je pevně v pasti a přepočítal se. Rusko se začalo utrhávat ze řetězu, v roce 2014 získalo Krym, v roce 2022 začalo speciální vojenskou operaci a vstoupilo do moderní permanentní světové války jednoho z několika projektů vypracovaných profesionály mimo jiné v Lengli, Metonymum pro CIA. Vstup do permanentní světové války přinesl sebou potvrzení podcenění ruské mentality na poli politicko-hospodářském a vojenském. Jako příklad uvádím vojenskou přípravu Ukrajinců v členských státech NATO a používám vysvětlení formou citátu z příspěvku v neautorizovaném překladu. Mně osobně známého Jakova Kedmiho, politologa a bývalého šéfa Izraelské spravodajské agentury Nativ, který byl zveřejněn na serveru Euromore. Ani Britové, ani Francouzi Nikdo nikdy nepřipravil ani se nepokusil prolomit echolonové obranné systémy. Nevědí, jak to udělat, nikdy to neudělali. Takže je nepravděpodobné, že by to mohli učinit. Ano, v americké armádě existují určité jednotky, obrněné jednotky, ale mnohem organizovanější s profesionálními vojáky. Americká obrněná divize cvičila, jak prorazit echolonovou obrannou linii. Ale nikdy to nedělala v žádné válce ani ve druhé světové. Američané bojují jinak, takže není co učit. Abychom prolomili echolonovou obranu Ruska, musíme do průlomu vrhnout alespoň jednu divizi a po nějaké době ji nahradit další, protože v prvních fázích průlomu bude divize a vše ostatní zničeno, když postoupí jen o jednu nebo dvě linie. Dál už to chce víc a víc. To se jim nemůže podařit. Za prvé nemají tolik síly. Za druhé jakýkoliv pokus o soustředění velkých formací před útokem z nich dělá vynikající cíl pro dělostřelecké a letecké útoky. I zde se nabízí nepochopení školitelů Ukrajinců pro procesy probíhající v Rusku. To pomáhá Rusku stát pevně na nohou, alespoň prozatím. Dokud se experti školitelé v NATO neprobudí, s pravděpodobností hraničící s jistotou Rusko využije milu nepřítele. Podcenění ruské mentality, nepochopení probíhajících procesů v Rusku, dlouhodobé profesionální plánování především v Lengli a začátek moderní permanentní světové války iniciovaný na Ukrajině s pomocí klamu, lži a profesionálního plánu způsobili tektonickou trhlinu, která se projevuje mimo jiné v různém chápání budoucnosti v různých částech světa. Trhlina se bude jen prohlubovat, proto konfrontace bude trvat dlouho, pravděpodobně celá desetiletí. Tvrzení kolektivního, ale nejednotného západu. Zaprvé, Rusko je v izolaci. Tento mýtus zcela ignoruje skutečnost, že politické kontakty Ruska s Ázií, Afrikou a Latinskou Amerikou se čile rozvíjejí. Tehy v uvedených regionech jsou otevřené, společnosti z regionu pracují v Rusku navzdory sankcím, éra všemocného dolaru ustupuje nové éře národních a digitálních měn a vnitropolitické napětí v USA roste den ze dne. Současně vztah Ruska s Evropou se výrazně oslabil, ale nezmizel. Vztah s globálním jehem a stejně globálním východem se výrazně posílil. Evropa ztratila ruský trh na dlouhá desetiletí, evropské investice jsou buď ve státní správě nebo vyhořely, přičemž samotný průmysl zůstal. Za druhé, ruská ekonomika se rozpadá. Tvrzení představuje druhý mýtus neznalost ruské mentality a nepochopení probíhajících procesů v Rusku. Ve skutečnosti lze dokázat, že růst výroby v Rusku je vyšší než v Evropě. Agentura Reuters nedávno sdělila, že v dubnu 2023 aktiva v ruském výrobním sektoru rostla již 12. měsíc v řadě. Míra inflace je výrazně nižší než v mnoha západních zemích a nezaměstnanost je na historicky nejnižší úrovni 3,3 Za třetí, Rusko chtělo omezit NATO a aliance se rozšířila na úkor Švédska a Finska. Tato tvrzení představují další mýtus a dokonce léž. Proč? Protože Rusko, vědomo si, že není v jeho silách a možnostech zastavit mírovým způsobem expanzi NATO, se nikdy nesnažilo expanzi zadržovat. Jediné, o co Rusko žádalo, bylo zohlednění jeho národních zájmů a nezvání bývalých částí Sovětského svazu do NATO, zejména těch, se kterými má Rusko například územní spory. Za čtvrté, Ukrajina. Jediným cílem Ruska, Kremlu, bylo a možná i zůstává eliminovat hrozbu a členství Ukrajiny v NATO. A toho Rusko dosáhne tak či onak, protože se jedná o bytí či nebytí jedné z největších kultur a jaderných mocností. Cena bude vysoká a budeme ji muset platit i my, žijící mimo Rusko. Předběžný závěr. Z předem uvedeného vyplývá jednoduchý a smutný závěr. Pokud budou konfliktní země přijaty do NATO, konflikt bude trvalý, protože se jedná o otázku existence Ruska. Doprovodný informační šum a žvanění západu nemá prakticky žádný obsah. Indikuje, že mocní na západě vědí, že jejich čas skončil, že dnešek ve válce jim nepatří a zítřek o to méně. Proto anglosasové a jejich slouhové, nejenom podle konspirační myslících, že ovšem se rozhoduje v jedné synagoze, by si měli konečně uvědomit, že za prvé, že roky 2022 a 2023 se zapíší do dějin jako doba největšího civilizačního rozkolu a jeho vrchol existenciální krize lidstva v 21. století s viditelněním moderní permanentní světové války. Jediným přímým důsledkem bylo zahájení speciální vojenské operace na Ukrajině, kterou nelze označovat jako regionální konflikt, ale jako totální konfrontaci kolektivního a nejednotného západu se zbytkem světa. Vše pod taktovkou Spojených států s Velkou Británií ve vleku. Zdegenerovaná generace západních politiků si zjevně neuvědomuje, co dělá a po čem volá zapomněla představit si reakce Ruska, až skončí trpělivost v Kremlu u občanů Ruska a že stále platí staré přísloví, tak dlouho se chodí se čbánem pro vodu, až se ucho utrne. Za druhé, konfrontace bude velmi dlouhá, protože na skrocení zlých žen a mužů a dalších moderních genderů je podle zákonů kvantové fyziky a mechaniky pozdě. Rozdíl v chápání budoucnosti v různých částech světa se bude jenom prohlubovat. Proto konfrontace bude trvat desítky let a doba desítek let bez války na prahu vlastních dveří patří již dnes nenávratně minulosti. Otázka bez odpovědi zní, kdo je ochoten bojovat, kdo ví, za co se má a bude bojovat a kde všude. Ký bono? Key protest? Za třetí. Jedním ze způsobů řešení popsané současné situace je třetí světová válka. Takové řešení ale vítězům s pravděpodobností hraničící s jistotou nezaručuje prosperitu, jako tomu bylo po předchozích světových válkách. Proč? Protože nelze považovat za vítězství svět, v němž nastane jaderná zima, milionová města leží v troskách, kvůli extrémnímu elektromagnetickému pulzu nejde elektřina. A obrovské množství lidí zemřelo na následky tlakových vln, záření, radiace a radioaktivního zamoření. Ve světě, ve kterém vládnou epidemie a hladomor, přesto apokalypsa je nejen možná, ale také pravděpodobná. Proč? Existují nejméně dva důvody. Za prvé, svět se nachází v situaci a konfrontaci mnohem horší, než představovala kubánská krize. Protože kolektivní západ pod vedením Spojených států se rozhodl porazit jadernou velmoc Rusko. Za druhé, jaderné zbraně už byly použity USA, proto neexistuje žádné tabu. Příklady táhnou, ty špatné často jiného někam stáhnou. Například Leonardo da Vinci, levák, během celého života používal zrcadlové psaní. Proč asi? protože bylo snažší psací táhnout než tlačit. Představitelné, ale dnes nepravděpodobné řešení. Jedno z představitelných řešení obsahuje dlouhodobé hledání obtížných kompromisů. Vytvoření nového světového řádu, který bude založen na rovnováze zájmů všech zemí. Hledání kompromisu vyžaduje ale schopnost komunikovat, být trpělivý, zdrženlivý, Opustit jednání a znovu se k ním vrátit. To vše dnes Západu chybí, nemá čas. Proto hledání kompromisu bude trvat roky, možná desetiletí. Ale je to určitě lepší, než zemřít všichni společně v den apokalypsy. Jedním ze základních předpokladů dlouhodobého hledání obtížných kompromisů je ochota a schopnost udělat vše potřebné, abychom se dostali z fáze totální konfrontace potřebnému předpokladu v mezinárodních vztazích patří mimo jiné v maximální možné míře zohlednění národních zájmů. USA je nemají pro veřejnost nikde specificky definované, ale mají je všude, jak dokazuje život. Nebo, jak to tvrdí konspiračně myslící, bude stačit jeden příkaz z jedné synagogy. V případě Ruska to znamená mimo jiné vyloučení možnosti existence modelu antiruska, včetně vyloučení možnosti opakování případu Finska a jeho vstupu do NATO. Finsko se stalo nepřátelskou zemí, kterou vytvořil Lenin, proto se nabízí s Finskem a zeměmi jako Polsko, pobaltské státy a samozřejmě Velká Británie dočasně úplně přerušit nebo alespoň na čas omezit diplomatické vztahy. Lidé a obchodníci si tak budou moci snadněji uvědomit následky konání prodejných politiků, slouhu. Na úrovni OSN a dalších mezinárodních organizací musí dojít ke kvalitativním změnám při plném respektování práv stálých členů Rady bezpečnosti, jinak bude vše zcela neúčinné, postaru a nová struktura se stane novou příčinou konfrontací. OSN upadne v zapomnění. Nebudu pokračovat v popisu současného vývoje dění ve světě a z něho vyplývajících trendů, které tlačí náš svět ke třetí světové válce, protože veškeré zlo v životě pochází z duševní prázdnoty, nudy, lenosti a vše to je nevyhnutelné, když si člověk zvykne žít na účet druhých. To řekl Anton Pavlovič Čechov nejsem optimista. A nyní nám o počasí řekne něco Jindřich Kulhavý. Horké počasí drtí Evropu. Přestože si po přečtení titulku zabalení v teplé mikině asi zaklepete na čelo, realita je dle médií prostě jasná. Dosud do nás tlačila informace o hořícím Rodosu, jižní části Itálie či části Španělska tvrdila nám, že červenec byl rekordně teplý a skorumpované rosničky předpovídali, že Evropu spálí vedro. Také politici hlásili, co si o konci oteplování planety nahrazené jejím varem. Realita je úplně jiná. Je začátek srpna a někteří lidé vytáhnuli ze skříní podzimní oblečení. Na ulicích tak potkáte módu, na kterou jsme zvyklí spíše ke konci září. Jistě jde o přechodný jev, jenže to svědčí o tom, že je normální letní počasí, které tu existuje už mnoho desítek let. Přestože za tu dobu stoupnul počet motorových vozidel na žádném nadbytečném množství CO2 ve vzduchu, se s klimatoalarmisty neschodneme. Moderní spalovací motory totiž konstruktéři ověsili mnoha zařízeními, které sice snižují životnost těchto pohoných jednotek, Ovšem, při zachování výkonu a nízké spotřeby udržují splodiny na dostatečně nízké úrovni. To platí pro automobily. U lodí nesmyslně křižujících oceány s nákladem té či oné ropy nebo plynu, nakupovaných v politicky tolerovaných zemích, tomu tak úplně není. Nicméně ani ty nemají na škodlivost CO2 v atmosféře žádný zásadní vliv. V podstatě lze konstatovat, že nejškodlivější elementy pro počasí na Zemi jsou ti, kdož si osvojují práva zkoušet ovlivnit počasí. Přestože popírači existence chemtrails budou vždy tvrdit, že klima se zhoršuje kvůli autům, skutečností je lidský vliv v jiné podobě. Původní pokusy s počasím měly v jistém směru v celku logický důvod – spustit déšť nad suchou oblastí, či naopak v místě záplav mraky rozptýlit, je pochopitelným přáním lidí, kterých se události týkají. Jenže příroda nedělá nic bez příčin. má být někde poušť a jinde prales. Je k tomu jistě pro vyváženost planety důvod. Člověk se nemá snažit to měnit, ať už se jmenuje jakkoliv třeba Gates. Nemůžeme ovlivnit složení půdy dohnojením a rekultivací, lze zadržovat vodu v přehradách a upouštět je dle potřeb, ale snažit se různými prostředky zastínit aktivitu slunce, rozbíjet mraky či je nutit se vypešet je drážděním kobry bosou nohou. Zrovna tak je zločinem snaha geneticky modifikovat cokoliv, protože příroda si svou evoluci od začátku planety řídila vždy sama, a nikdy nebyla tak blízko ke zničení jako v éře Gatesů, Rockefellerů, Rothschildů, Sershů či Švábů. Lidstvo je momentálně lídem živých bytostí na Zemi. Už jich tu bylo více, také v lidské populaci jsme ji zaznamenali několik vecholných ér a všechny tyto civilizace postupně po dosažení svého maxima zanikly a svět vždy začínal od bodu blízkému nule. Dodnes můžeme obdivovat technologické postupy dávných a zapomenutých předků, a jejich schopnosti často doplňujeme vlivem či pomocí mimozemšťanů. Občasné nálezy předmětů či staveb, o jejich dokonalosti nelze pochybovat, o stáří se dohadovat, ale rozhodně nesí je umět vysvětlit, nás dostávají do nejistoty, což podporuje teorie o vzdálených civilizacích experimentujících s lidstvem. Jaká je pravda, to si nedovolujeme říci, na rozdíl od jiných blábolů, například o představě země jakožto letícím disku. Koule je prostě tvarem, který ve vesmíru dominuje a není moc důvodu o tom pochybovat. Naopak věřit tomu, že američané v době soupeření se sovětským svazem o prvenství týkajících se průzkumu vesmíru vstoupili na měsíc, aniž by se to již v dalších desetiletích opět podařilo, je v současné době plné lží asi naivní. Zvláště když tehdejší astronauté na konci svých životů naznačují, že tomu tak nebylo. Navíc tu jsou i záběry natáčené ve studiích vydávané za reálné. Armstrong tak možná neudělal zase tak velký krok pro lidstvo, jak nám je tvrzeno. Zpět k počasí. Leš má krátké nohy, se říká a je evidentní, že to platí letos v létě dvojnásobně. Ani to loňské nebylo nijak zvláště teplé a letošní prázdiny i přes falšované statistiky patří k naprosto běžným v našich zeměpisných polohách. Lhaní prostoupené politikou a médií má prostě příčinu ve snaze omlouvat nesmyslné výmysly ničící ekonomiku, zemědělství, potravinářství a průmysl, bohatnutí na vymyšlených emisních povolenkách, zásahy do genetiky lidstva formou pokusů na pěstování potravin ve zdravotnictví a v mnoha jiných sférách. Nejnebezpečnější tak pro lidstvo nejsou aktivita slunce, aktivní sopky CO2 a NO2, ale ti, kteří se snaží manipulovat s přírodními zákony, úkazy a s lidským podvědomím. Vraťme se k logice a k úctě patřící naší planetě. Ona nám to vrátí v jisté vlídnosti a vyzve sice k určité střídnosti, myšlená zbytečná nadvýroba vedoucí k obrovskému přebytku odpadků, ale rozhodně nám nezakáže používat auta, letadla a chovat krávy. To dělají ti, kteří si planetu snaží přivlastnit. Na počasí nenadávejte, je přesně takové, jaké příroda chce mít. Jen pytome, si myslí, že to změní. Klimato-hysterici patří do blázince. Chtějí-li být užiteční, nech se odlepí od silnic a jdou s pytlem na odpadky do lesa a uklidí ho. Teprve poté ukážou skutečnou lásku k matce přírodě a planetě. A u počasí ještě zůstaneme. Ovšem tentokrát pera Josefa Vohnouta. Útok chladného počasí drtí Česko. Mimořádně chladné léto roku 2023 děsí Česko. Na Kvildě bylo zaznamenáno 7,7 stupně Celzia, což je rekordně nízká teplota. Tak mrazivé léto tu ještě nebylo. Hrozí nám nová doba ledová? Zamrzne celá Evropa? Přední expert na klima podotýká: Všichni zemřeme, pokud nesnížíme produkci CO2, nevykácíme lesy, které stíní slunce, a nezrušíme větrníky, které chladí vzduch. Doba ledová se může lehce vrátit, pokud něco neuděláme. Celé Česko drtí úporně deštivé a chladné léto. Zvykli jsme si na teplá a suchá léta jako na něco samozřejmého, ale již brzy tomu tak nemusí být bude v Čechách běžný obrázek lidí lyžujících v Krkonoších v srpnu. Města topící se v bažinách. O svůj vědecký názor se s námi podělil předseda Združení Teplá generace Augustin Bolestín, absolvent fakulty genderových studií. Rekordně nízké teploty jsou způsobeny masovým osazením pobřeží moří větrníky. Moře nebo oceány, jak všichni víme, slouží jako zásobárna tepla v chladnějších měsících. Ale větrné elektrárny svou rotací a vznikajícími vzdušnými víry způsobují ochlazení moří. Je to stejné, jako když si zapnete větrák v místnosti. Navíc brzdí teplé větry z jihu, které pak nemají sílu donést příznivější počasí. Dalším problémem jsou solární panely, co spotřebovávají paprsky a tím i teplo slunce, to je prostý zákon zachování energie. Pokud s tím vláda něco neudělá, do deseti let všichni zmrzneme. Ve spolupráci s předními datovými věci jsme namodelovali situaci, která nezvratně prokazuje, že v roce 2035 v září bude v našich zeměpisných šířkách pravidlem raní sněžení nebo mráz, možná teplo bez sněhu, ale jinak slunečno až deštivo v kombinaci s podmračeným jasnem. Naše združení Teplá generace nemůže vůči těmto společenským výzvám zůstat lhostejná. Abychom vládu podnítili k akcím, budeme se lepit květeníkům, zastíňovat solární panely a blokovat městskou hromadnou dopravu. Musíme vypouštět více CO2, aby se v Evropě zachovalo současné klima je nutné si uvědomit, že teplo není samozřejmost. Ještě z pohledu geologie nedávno, dá se říci skoro včera, se v Evropě rozkládal obrovský ledovec. Je také nutné si uvědomit, že Praha je na stejné 50. rovnoběžce jako Kanada. Všichni víme, jak je v Kanadě zima. Známe to z románu Bílý tesák. Pokud klimatu nepomůžeme zvýšením produkce skleníkových plynů, tak tady bude stejná zima jako tam. To je nepopiratelná věda a kdo ji popírá, je naprostý dezinformátor. Proto existuje necesárie preemptivní aferentace formou edukace municipalit, rustikálním elementem society, která reprezentuje optimální antagonismus informační absence, dodává předseda. Musíme chránit blahodárný CO2. Odborník na klima Jaroslav Mrakoplaš k tomu říká naprosto jednoznačně. Letošní mimořádně chladné léto je důkazem klimatické změny způsobené člověkem, který vysazováním stromů spotřebovává blahodárný oxid uhličitý. Tento plyn je v přírodě klíčový proto, aby teplo z planety neutíkalo zpět do vesmíru. Zároveň stromy stíní povrch, který se pak nemůže dobře ohřívat, což je nepříznivé. Méně rostlin znamená méně stínu a více tepla pro lidstvo. Pokud to půjde takto dál, je konec výletům za teplým mořem do Chorvatska. České rodiny budou muset hlouběji sáhnout do peněženek a jezdit za teplem do Afriky. Ochlazování je také způsobováno antropogenními emisemi aerosolů, Navíc je obecně známo, že mezi roky 1958 až 65 poklesla průměrná teplota o 0,3 stupně Celzia. Tímto tempem se země do roku 2035 schladí o 3 stupně Celzia. Zdá se to jako maličkost, ale znamená to, že ledový příkrov dostane se až k jižnímu pobřeží Špicberku a odtud i dále. Bude to naprostá katastrofa. Musíme znovu nastartovat pozitivní trend globálního oteplování a odvodu vody z krajiny, aby v ní nevznikal led, který dále ochlazuje počasí. Je to stejné, jako když si v parném létě hodíte kostku ledu do nápoje, říká klimatolog, který se k hnutí teplá generace přidal, protože chce zlepšit svět kolem sebe a věří v kritické myšlení a vědu. Je čas otevřít oči, a zastavit zelené šílence, kteří nás chtějí nechat zmrznout. Aktivisté z teplé generace se rozhodli dát věci do pohybu. To, že hoří elektromobily, není náhoda. Budeme útočit na majitele elektrovozů, neboť oni jsou svým sobectvím vynitím, že teplá léta minulých generací budou nenávratně pryč. Je to zločin na našich dětech. Jasný důkaz globálního ochlazování jsou požáry třeba teď na Rodosu. V chladné noci se lidé chtějí zahřát a tak mnohem častěji si zapalují ohně ve volné přírodě. To je pak jen otázka pravděpodobnostního počtu, kdy vznikne velký požár. Více chladu znamená tedy více požárů. Tyto požáry jsou naprosto jednoznačný důkaz o tom, jak se planeta ochlazuje. Pamatuji si, že za mých mladých let jsme v létě chodívali v krátkých kalhotách a tričku – dnes vidím lidi, co mají košile s dlouhým rukávem. Tak chladná léta nikdy nebývávala. Naše zdroje to dokazují a zdroje, které to popírají, jsou dezinformace. Uzavírá klimatolog. Dezinformační scéna nastupuje. Přední odborník na dezinformační scénu, František Pravdoser, říká, že se aktivizovala síť financovaná z Ruska, která má za cíl přesvědčit Evropu k omezování skleníkových plynů. Putin spustil záměrně vojenskou operaci na Ukrajině, protože masy vojáků a zejména tanků zvednou závoj kouře, který zastíní slunce, což vyvolá globální zimu. Proto Moskva skrytě financuje zelené hnutí, aby zakryla skutečnost, že počasí se neustále ochlazuje. Důkazem je naše tvrzení a popírání Moskvy. Všichni víme, že Rusové lžou, takže jejich popírání je jasný důkaz toho, že tomu tak je. Myslíme si, že by vláda měla zintenzivnit boj s podvratnou propagandou a vypnout všechny servery propagující zelené myšlenky. Pokud tak neučiníme, co se stane s naší demokracií a svobodou ve studených, nevytopených bytech? Všimněte si, že jsme snížili topení v bytech pod záminkou pomoci Ukrajině, ale to byl opravdu majsterskýk Moskvy, protože ve výsledku vidíme prodloužení vojenských operací a s tím souvisejících snížení letních teplot. Náklady na topení rekordně rostou. Podle předních odborníků tak výdaje na topení v domácnostech mohou dále růst. Pokud bude pokračovat tento trend, tak výdaje domácností na zajištění tepla budou představovat 68,9% jejich celkových výdajů. Význační datoví vědci provedli modelování a je tu skutečně hrozivý trend. Dezinformátoři nebezpečí schazují tím, že si trochu víc zatopíme, ale kouř stopeníž také znamená více stínu a méně slunce, tady se dostáváme do spirály destrukce. Více chladu znamená více topení a dále více kouře. To pak způsobí méně svitu, a to zase vyvolá více chladu. Tuto spirálu je nutné zastavit speciálním kotlem, který spaluje jakékoliv palivo tak, aby se do vzduchu dostalo co nejvíce CO2. To pak nebrání průniku tepelného záření na zem, ale vyzařování opačným směrem už čelí velmi efektivně. To je čistá aplikovaná věda. Kotlíkové dotace, které mají v naší zemi tradici, budou znovu spuštěny a ti, co předělali kotle na škodlivě bez emisí, dostanou dotaci na přestavbu. Toto nebezpečí opravdu nelze podceňovat a je nutné jednat, pokud se máme jako civilizace zachránit. Vláda bude dotovat chov krav a rozšiřování pastvin. Evropská unie založí globální fond na doplňování dusíků v půdě. Předpokládáme, že do emisní uhlíkově pozitivní ekonomiky je nutné vložit přes 2 biliony korun. Nemocnice jsou přetíženy, situace se blíží kolapsu. Nelze ani zapomínat na medicínský pohled: lidé šokováni nízkými teplotami jsou mnohem více náchylní k nemocem a nachlazení. Je všeobecně známo, že v teplém počasí jsou lidé méně nachlazení. Proto je nezbytné, aby současné teplé počasí bylo teplé více a více, což povede k poklesu nachlazených. V současném létě však jsou ordinace lékařů přeplněny pacienty s nachlazením. Takový nával jsem v létě nikdy nemýval, říká praktický lékař doktor Bolito, známý léčitel afrických opic. To víte, doba ledová je doba ledová. Podotýká k situaci, kdy jeho ordinace praská ve švech pacienty, kteří tíchají, smrkají a kašlou. Kosí je což s ohledem na aktuální nedostatek léčiv může vést k zahlcení nemocnic pacienty. Experti doporučují zavést povinné návštěvy solárií a veřejné ohřívárny, kde se bude topit na 40 stupňů Celzia. Navrhují také, aby Ministerstvo zdravotnictví vydalo mimořádná opatření, které zavede povinné odpolední ležení na slunci v rámci programu AntiRinofaringitit. Dále se bude dotovat zakoupení lehátek pro slunění a vyplácet náhrady podnikatelům. Chápeme, že veřejné finance nemohou utáhnout vše, ale můžeme si výhodně půjčit. Tato investice na dotaci lehátek se bohatě vrátí v úbytku nachlazených, což znamená úspory ve zdravotním pojištění a vyšší výnos na daních. Mimořádné opatření ministerstva zdravotnictví také zakáže déšť od 11 do 13 hodin pod sankcí až do milionu korun. Výše sankce bude závislá na intenzitě narušení opatření. V rámci objektivní odpovědnosti bude jako provozovatel počasí odpovědná místně příslušná pobočka meteorologického ústavu nebo příslušný odbor životního prostředí, který z úřadů to bude, se rozhodne podle nálady ve správním řízení. Jedná se tedy o odpovědnost preventivního charakteru, neboť má působit na provozovatele počasí, aby nedopustil páchání přestupků proti mimořádnému opatření. Sledujte další zprávy. Počet mrtvých na nachlazení stoupá, teploty klesají, katastrofa je blízko. Tak to bychom měli za sebou rozbor možného v podání ekoalarmistů a tímto poněkud lehkým tónem dnešní monitor ukončíme. Mám tu pro vás příspěvek, který jsem nazval třikrát krátce a nekorektně. Na začátku tohoto krátkého bloku tu mám nějakého mladého a progresivního poradce vlády. Prý je ekonom z nějaké už podle jména české firmy BH Securities. Jakže se jmenuje? No ano, Štěpán Křeček. A že vládě radí dobře, o tom nepochybujte. Stačí si připomenout jeho proslulý výrok o tom, že když se občanům nelíbí zdejší ceny, tak si mají jezdit nakupovat do Polska. No a konec proč ne. Na polském trhu nakupuje i náš generalisimus, co sedí na hradě. No a tenhle boží člověk přišel s novým nápadem a prostřednictvím seznamové žumpy jej pustil do světa. Abychom se stali ekonomickým tigrem, měli bychom podle něj využít spojenectví se spojenými státy a Tajvanem. A vidí také možnost růstu ve stavebnictví, protože máme problém s bytovou výstavbou. A přitom by stačilo tak málo vyčlenit zemědělskou půdu na stavební pozemky. A našemu ekonomickému rozvoji navíc brání ekologové a památkáři, a úplně nejhorší ze všeho jsou archeologové, kteří nejsou sto pochopit takovou základní věc, že když nějaká kůstka leží v zemi stovky či tisíce let, tak přece, když ji zalejeme betonem, tam ještě pár stovek let ležet zvládne. Tak, tak správně, zalejme všechno betonem, postavme spousty nových bytů, aby měli všichni ti migranti, co se sem nahrnou, kde bydlet, a doplňme to plechovými bednami s neonovými nápisy, také samozřejmě českými, Logistic Center. Jaké smysluplné rady byste chtěli od někoho, kdo si říká ekonom, a který s pravděpodobností hraničící s jistotou je dobrý tak na podvojné účetnictví, a to ještě kdo vyjestli. Tak jen malé doporučení nakonec. Měl by tenhle poradce poradit vládě a sám sobě, že se nesmí zapomenout na to nechat na těch zastavěných plochách ležet dlažební kostky, aby je lidi mohli použít k projevení sympatií. A pojďme dál. Evropská komise navrhuje úplný zákaz amalgámových blomb už v roce 2025. V amalgámu je rtuť, nejspíš jako v teploměru. Ministerstvo řeší, co bude pak. Co by, normálka, vytrhat celou hubu a všichni budeme žvejkat dásněma. Nebo, co takhle míchat dvousložkový epoxit se sádrou, bude to určitě levné, to by pojišťovny mohly hradit. A za případek by se místo sádry mohli používat kovové piliny. Co nám ještě ta slavná EU zakáže? Možná do budoucna se už uvažuje o zákazu užívání antibiotik, protože s jejími zbytky pak odcházejí ve stolici látky, které neprospívají životnímu prostředí. Zubaři bez amalgámu, rybáři bez olůvek, myslivci bez broků, lidi bez aut. Alespoň bude ta válečná zóna, kterou pro nás chystají, ekologická tak buďme rádi, že zatím smíme dýchat, i když pro začátek by se určitě na to hodila nějaká daň. A nezapomeňme na dlažební kostky. No a teď tu mám další lahůdku z našich luhů a hájů. Bývalý brankář Dominik Hašek se dere do politiky a jedná o kandidatuře do Senátu, ale možná i do Europarlamentu, což by bylo pro něj výhodnější, Nepto jeho hlubství by u nás nebylo tak na očích a i finančně je to lepší, takže by do začátku si mohl něco našetřit a jako nevšední nevýdaný talent pak zase by mohl začít podnikat, rozvážet energetické drinky a přitom lakotit a následně krachovat. A Markéta Pekarová-Dousetrová věří, že se dohodnou. Já o tom také nepochybuji. Nepstaré přísloví říká: Vrána k Vráně sedá, blbec blbce hledá. Poslyšte, má tenhle protiruský štváč nějaký jiný program, jiné téma, než vést hrdiný boj proti ruským sportovcům? Ale na druhou stranu, ono to nese není tak složité. Žádný myslitel to není. V hlavě má řádně vymeteno takže do dnešní české politiky zejména pak mezi ty asociální zmetky stop 09 bez problémů zapadne. A v Praze, která je anomálí v této zemi takovým vředem na její tváři, jistou šanci má. Jen si nejsem jistý, zda zvolil tu správnou stranu. Za prvé, klesají preference pod hranici volitelnosti, takže bude nutné ukecat ods aby si je vzala pod svá stračí křídla, a za druhé, je tam dostatek blbů, až se zdá, že tam mají už plně obsazeno. No, ale možná jim tam ještě jeden, jehož kvalifikace je postavena na ranách půkem do hlavy, chybí a on mezi ně skvěle zapadne. A nezapomeňme na dlažební kostky. Jo, a abych nezapomněl, klidně si mě kritizujte. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání zítra ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou!